Ale přátelé, tak opět se nacházíme ve Františkově, což jste viděli vlastně v předešlém díle, kde jsme dělali rozbív. A opět jdu za Radkem a jdeme si pro kus masa, aby jsme mohli z něj něco vytvořit. Ale dneska se podíváme na to, jak vlastně všechno to začíná. Jak všechno začíná, než vůbec se to zvíře dostane na porážku. A Radek nám to všechno tady hezky ukáže. Tak kam jdeme za Radkem? Krásný klepátko. Zdravím, Radku. Vítejte. Tak jsem tu znova. Vítejte u nás na farmě, Biofarma Františkov. Díky, jsem tu znova a zase jedu pro kus masa, no, takže. Tak super, hele, co to bude tentokrát? Co to bude tentokrát, chtěl bych osobuko. Tak jestli nám něco na to doporučíte. A napadlo mě, co kdybychom sem řekli na to, jak to vlastně od začátku až k té porážce, jak to tady probíhá s tím zvířetem. Myslíte na pastviny, že bychom se že bychom mohli mrknout, jaký máte plemen a všechno, že bychom tam vysvětlili. Nebylo by to marný. Já myslím, že to diváky bude zajímat. Super. Tak jdeme na to. Tak jdeme na to, přátelé. Tak kde je daleko ta pastva? Jak je to daleko? Je to vlastně kousek. My máme vlastně pozemky. A to jdem tímhle, jo? Tímhle, no. Nebudu se bát. Nebudete. Ty bláho, tak tímhle jsem ještě nejel, hele. Tak to zkusíme teda, no. My máme pastviny navázané rovnou na farmu. Aha. Jak tak, se do toho leze, otevřete, hele? Předou. To není škodovka, do toho já neumím líst. Tímhle jsem ještě nejel, ale. Tak tohle je americký stroj Ranger. V té krajině Českého středohoří se vždycky nějaká čtyřkolka hodí. My jsme začínali na klasických čtyřkolkách s řídítkem nebo s řídítkama. No. A postupně jsme přešli vlastně na ten na volant, chcete-li. Takže pořídili jsme teď Rangera nedávno, asi před rokem. A to je mnohem pohodlnější, protože se vedle sebe vejdou tři lidi, na korbu dáte skoro 600 kg nějakého materiálu, když půlujeme, opravujeme ohrady, takže to nám jako velmi vyhovuje. A když prší, tak člověk nezmokne aspoň. No, když si připlatíte, tak máte i střechu a čelní sklo. Už vás to probilo. No tak občas pecku dostanete, no, ale není to. Není to tak hrozný. Nezabije vás to. Tak tady jsou, jo. No tak to už slyšíte, no. Aha. Já je zkusím zavolat. Pojďte, holky, pojďte! No, pojďte, holky, jdeme! Co říkáš, hele, Radku? To nevím, no. Kdyby to možná nerozuměl, co? My se máme rádi všichni, takže jsme jenom pozitivní. Krásný kousci. No, tak. Co to je teda vůbec za plemeno tady to? Tohle jsou Herefordi, které vlastně chováme my v té čistokrevené formě. Hmm. Máme plemenýho bejka, kterýho to jsem viděl, tak znalci teda poznají i ze zadu. Aha. A tady jsou matky vlastně s telatama, jsou to letošní telata na někde tak v rozmezí jednoho až dvou měsíců narozený u nás na farmě. A jak už jsem jednou říkal, bíčky vlastně porážíme v telecním věku a jalovičky v dospělém věku, takže většina masa, která od nás vlastně jde k zákazníkům, tak jsou bíčci telata v telecím sortimentu a jalovice v tom hovězím sortimentu, kde je ten kus prostě už dospělej od nějakých těch dvou do tří let. Vyzkoušel jsem obojí vlastně, na ten rozbíh jsem měl vlastně telecí i jalovičku, no, to je pravda. Super. Musím uznat, že fakt to bylo super, neměl jsem lepší. Fuj, tady jsem zadejchaný jak. No, tak. Samej kopec tady. Ten, kdo pracuje v Českém středohoří, tak je vlastně téměř pořád zadejchaný, no. To jo. Krásy. Takže, jak jsem říkal, tady máme matky s telatama. A máme tři areály, které vlastně střídáme. Když vlastně vypasou tenhle, tak si přejdou přes to údolí
na další areál. Samozřejmě limitem je voda, takže na páječku, který se vždycky každý den vlastně minimálně dvakrát vracejí, aby se napojili. A to nějak vozí toto vodu, jo? Ne, ne, mají, máme vlastně, v jednom areálu máme studánku a vozili jsme vlastně jenom, když jsou velký vedra, tak samozřejmě musíme trošku tomu pomáhat, jakoby cisternama, no. To je kus, ten bejček je krásný. No, bejk je vlastně plemenej, jmenuje se Donald. Je to pětiletý vlastně bík, kolik bude mít už? Kanadský předky. No, tak má takových určitě nějakých 800-900 kg mít bude. Je hodnej, to je vlastně jedna z výhod vlastně Herefordů, je, že to jsou klidný zvířata, takže i manipulace potom s nima je, jak jste viděli, relativně jako dobrá. Když je máte trošku naučený, což je asi takový základ pro manipulaci s těma zvířatama, tak to potom s nima jde. No. My se snažíme na ně hodně volat, mluvit s nima, takže potom zavoláme přes údolí a oni k nám prostě přijdou. A jak je to vůbec se stravou takhle? Přes léto to se jenom pasou, že jo? Tak my prodáváme maso a obzvláště stejkový maso pod označením grass-fed, to znamená krmeno pouze trávou. My žádný krmení nekupujeme, děláme si vlastní seno a na podzim vlastní senáž. A když vlastně končí pastva někdy na podzim, tak je teprve začneme přikrmovat a samozřejmě v zimě na zimovišti už je krmíme buď to senem, to převážně matky, aby zase neměly velký telata při porodech, by to dělalo problém, tak potom ty zvířata, které porážíme, tak ty krmíme kvalitnější senáží. No teď můžeme, jo? My máme, My máme certifikaci na biochov, to znamená nejenom seno, senáž, ale i vlastně to stádo má certifikaci na bio. Znamená to, že vlastně nesmíte používat žádnou chemii a jsme samozřejmě pod každoroční kontrolou certifikační agentury. A věříme, že vlastně to, že nepoužíváme žádnou chemii, snažíme se jak přírodě, tak těm zvířatům chovat ohleduplně, tak věříme, že se to odrazí i v kvalitě toho masa. Hele, a Radku, chtěl jsem se zeptat, dá se to objednat takhle? Přes nějaké stránky, nebo normální smrtelník může to u vás objednat? U nás se objednává maso buď to přes e-mail, nebo přes SMS-ku. Aha. Máme stále zákazníky, kterým posíláme SMS-ku, že se blíží vlastně po vyzrání masa k jeho rozbourání a distribuci, ale jinak veškeré informace najdete na našich webových stránkách farmafrantiškov.cz. A nebo to bude rovno pod videem v popisku, jo? Takže se můžete podívat na stránky. Tak my jsme vlastně si řekli, že budeme vařit osobuko. Minule si myslím, že se rozbíjí v poved. No super. A dneska nás čeká vlastně jedno z jídel, které u nás moc známé není, pochází z Itálie. A u nás vlastně jíme guláše, do kterých se dává kliška. No a Italové vlastně, a neví se přesně kdy, přišli na to, že když tu buď to přední nebo zadní nohu nad tím kolenem nařežou vlastně napříč s tou kostí, tak ta kliška na té kosti, na té morkové kosti, vlastně vytvoří takový krásný řez, který určitě vaši diváci uvidí, až začneme vařit. Tak to je vlastně to známé osobuko, italský kost s dírou, kdy samozřejmě je výborné to, že ten morek při tom dušení, pomalém dušení, se vlastně dostane pod to maso a pokud tam máte nějaký zeleninový základ, tak to vytvoří tu správnou chuť. Já se musím přiznat, že jsem to ještě nikdy nedělal, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. No, já myslím, že to dopadne dobře. Je to maso, respektive osobuko je vlastně nenáročná věc. Zvládne to opravdu každý. Můžete si vyhrát s tím, co vlastně jakoby pod to maso, pod ty pláty dáte. A je tam klasicky důležité samozřejmě zase to, aby to maso bylo, mělo pokojovou teplotu, když s ním začnete pracovat. Abyste ho zatáhli z obou stran, proto se to na začátku i jemně může vlastně ten řez pomoučnit, oprásknout to pořádně na pánvi, klidně do růžova a pak se to musí dlouho dusit, až se to maso rozpadá. A myslím, že výsledek bude určitě výborný. Doufám, že jo. Doufám, že se nám to povede, přátelé.
uvidíte za pár okamžiků, takže nikam neutíkejte a uvidíte ve videu. Takhle vlastně vypadá osobuko. Já mám tady 4 kousky. Máme to opět z Biofarmy Františkov nad Poušnicí od pana Radka. Takže máme i stařené maso, takže máme takovýhle super kus flákoty. A my si dneska z toho připravíme takovej super recept. Co my na to všechno budeme potřebovat? My tady máme červené víno, olivový olej, mrkev, bobkový list, potom loupaná rajčata, cukr, česnek, pak červené cibule, sůl, hladkou mouku a samozřejmě to naše maso. Když se podíváte na to maso, je to fakt úžasný 4 kousky masa. Máme to stařené, je to z jalovičky a uvidíme, jak to bude paráda z toho. Takže my jsme si to maso vytáhli asi tak zhruba hodinku před tou naší úpravou jsme si to vytáhli z lednice. Teď je ten pravý čas si to rozdělat. A to maso lehce posolíme. Podívejte se, jaké je to krásný kus flákoty. To krásný masíčko. Úplně bomba, jako je to vyzrálý maso. Tady to je z jalovičky přímo. Takže my si v první řadě rozpálíme pořádně pánev. Dáme tam oliváč. Maso si nasolíme. Obalíme v mouce. A pořádně osmahneme na té pánvi, aby se nám krásně zatáhlo. To uděláme i s tím druhým masem. A třetím a čtvrtým a se všema těma našima krásnýma macíkama. Takže zase jo, obalíme v té mouce. Tak a teď to hodíme na tu pánev. Když se nám bude zatávat to maso, tak mezi tím si rozpálíme troubu na 180 stupňů. Máme horkovzduch a na 180 stupňů. Takže když se nám to z té jedné strany hezky zatáhne, tak to můžeme otočit. Takhle se nám to krásně zatáhlo. Tady už máme hezky zataženo, tak to dáme do připraveného pekáče, v kterém to pak budete péct. V našem případě je to teda hluboký plech, protože tak velký pekáč nemám. No a takhle máme krásně masíčko zatažený. A teď si k němu dáme tu naši zeleninu. Takže si to musíme připravit, nakrájet a šup s tím do toho pekáče neboli do plechu. My si můžeme připravit tu zeleninu, takže voloupeme, nakrájíme a strčíme to do toho našeho plechu. Takže zeleninu máme voloupanou a teď ji jenom takhle nahrubo nakrájíme. Žádná věda, jo? Naházíme to všechno ty jedné misky, takhle hezky nahrubo. Česnek si taky trošku rozkrájíme, malinko si ho rozmačkáme. Ty dva bobkový listy, ty můžeme taky do toho klidně rozmačkat. Připravíme si sem ten pekáč a všechno to můžeme nasypat k tomu masu. Jak se vám to tam prostě vejde, tak to tam nasypte. Tak, takhle super. K tomu můžeme přihodit ty naše rajčátka. My máme docela jakoby takhle v kusech, tak je klidně můžete trošku rozmačkat. No a teďko přijde čas na víno, ale ne do pusy, ale do toho našeho plechu. Neboli pekáče, jak vy to budete mít, jak se vám to bude vejít, tak můžete to dát do pekáče, můžete to dát do nějaké zapékací mísy. Samozřejmě, že můžete použít i pomalý hrnec, cokoliv, jo? Tak, my můžeme to maso ještě i to, všechno to přisolíme. Pak tam máme samozřejmě ještě ten cukr, to je zhruba tak polívková lžíce, tak to taky přidejte k té zelenině. Jenom to takhle podcukrujte, oni ty rajčata jsou docela kyselý, to víno taky není zrovna moc sladký. Tak to takhle hezky přicukrujeme.
buď tam dáte vývar, anebo tam dáte vodu. Pokud máte vývar, tak tam samozřejmě dáte vývar. Teďko to musíme přikrýt, anebo pokud máte tu zapékací mísu, tak to jenom zaklopíte. My teda použijeme alobal a můžeme to šoupnout do trouby. Teďko to pořádně zabalíme. Troubu máme předehřátou na 180. Takhle to máme připravené do trouby. Můžeme to tam šoupnout na 180, abyste to měli. A opatrně s tím do trouby, ať se vám to nevyleje. Dobrý, a teď už budeme jenom čekat. Uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Na konci si řekneme. No a teď se podíváme, jak to vypadá zhruba po hodině. Pozor, je to strašně horký. Dejte se na to, jo. Zatím je to tuhý, to bude úžasný. Takže to ještě zabalíme. Takhle to vypadá zhruba po hodině. Tak přátelé, zhruba po 3 hodinkách je čas se na to podívat. A uvidíme, co se tam děje. No jo, to je nádhera. Už to úplně cítím. Jdem se na to mrknout. Takže opatrně odkryjeme. To nám to tady trošku přichytlo. No jo, podívejte se na to. Bomba. Podívám se, jak je to měkký. Už je to krásně měkoučký. Ale ještě tomu chvilku dáme, jo. Podívejte se, už se to úplně rozpadá. A teďko, přátelé, je dobrý ten morek vyndat a hezky to tím pomatlat. Takhle se to dělá. To je úplně úžasná věc. Tady taky. No hele, ještě bych tomu dal tak 30 minut a bude hotovo. Tak přátelé, my máme zhruba po 3,5 hodině hotovo. Vyndáme a jdeme na to. Ochutnáme. Ta chvilka napětí. Pozor, je to velice vařicí. No jo, tak teda to je úžasný. Tak. Masíčko je úplně měkoučký. No jo, to se úplně rozpadá. Pojďte se na to, přátelé, to se úplně rozpadá. Osobuku máme hotové, úžasně to voní, už se těším, až se do toho pustím. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte lajkovat, nezapomeňte odebírat, nezapomeňte stáhnout zvoneček, ať vám neuteče nějaký pěkný další video. Určitě komentujte, pošlete mi klidně fotku, jak se vám to zadařilo. A já tady mám ještě nějakou prácičku, takže já se s vámi musím rozloučit a půjdu na prácičku, přátelé. Takže mějte se hezky a u dalšího videa se uvidíme. Ahoj. No jo, já se do toho pustím teda. To je bomba. Nemusíš ještě, já to jenom tady dojím. Mám tady prácičku ještě, víš. To je úžasný, s tou zeleninkou. Chceš taky ochutnat? Tak to ochutnej. Dělej, to je mrkev. Dobrý, vej? Úžasný. Teď už to můžeš vypnout.